A teď si dáme dubbing ABC. Prosím, tři hráče. Uděláme dubovanou scénu. Tuto kategorii lidi milujou, milujte ji taky. A máme tady hráče A, hráče B, hráče C. Hráč A je dubován hráčem B. Ano. Hráč B je dubován hráčem C. A hráč C je dubován hráčem A. Začíná hráč A. Vy si prosím sedněte tak, ať na něj vidíte. A já vás poprosím o nějaké prostředí, to už známe, tak jsme si to najeli. Finsko. Jak jiné? Sauna, ale jo, mně se to docela líbí. Finská sauna. To je právě ten zárodek těch improvizátorů, jo. Vidíte to tady. A to se musí podporovat. Takže finská sauna, dubbing ABC. To je kosa! Tak se měří chlupy na břiše! To musíte vidět! Chtěl by se to trochu zahřát. Sauna! Budu se podívat, jestli tam někdo není, že bych se tam zatopil. Haló? Haló? Nikdo, jdu tam. Super. Mě se tady chybí. Kamarádi. Budu se podívat před chalupu, jestli nějaký nejsou. Našeho soudního líčení. No teď, já jsem se schovával v lese. Ještě jeden kuličáku. A nikdo mě tam nenašel. Tak jo, tak to půjdem oslavit do sauny. No ty vejku, jasně. Tak pojď. Cože? Zima? Tak já zatopím. No pořádně to zatop, prosím tě, pořádně, hlavně pořádně to zatop. Kamínka, jsou takový celý studený, no. Aspoň 50, 60, 70, 80... 130! Ty nevidíš, stoupni si. Přijde mi, že tě nevidím. Tak si stoupnout! To by to všechno, když jsem nevěděl, že byla tady káška, tak já jsem si stoupnul, aby si celýho viděl. No a to, koukej, jsem celý vysvačený, nic na sobě nemám. Vůbec nic. Cože? Zase ty se mrze a furt jsou má teplota. Ale mě je tady docela zima. 380! Chlapci, vypadá to, že máte problém. No já problém nemám, ale tady kamarád. Chceli bysme ho tam nechali a zahřáli se tady sami trochu, co říkáš? Jo. Tak já bych si dal chleba se škvarkama. Ještě mi to přání, poprvé rovně, proč ty ještě
třeba medvědí pracej. Řekněte mu ty přání už, proboha. No. To má jedna malá závlačka. Já ji teďka otevřu. Já co mluvím, ji teďka otevřu. Kudáč na peše!